Rozdělení Československa. Rozhodnutí, které změnilo životy mnoha lidí. Nejen o tom bude diskuze prezidenta České republiky Petra Pavla a prezidentky Slovenské republiky Zuzany Čaputové, kterou vám z festivalu Meeting Brno přineseme i v našem vysílání. Jaké byly naše cesty, jaké jsou současné výzvy a možnosti spolupráce mezi státy? Nejen to na vás čeká živě ve čtvrtek od 16:30 odpolední. Na Noé.